Vítejte na Krajském úřadu Středočeského kraje v kanceláři Pavla Pavlíka, náměstka hejtmanky pro oblast zdravotnictví, statutárního náměstka. Ahoj Pavle. Ahoj Kubo, rád tě vítám. Prosím tě, ty jsi zajímavá persona, náměstek, člověk, který řídil zdravotnictví, provedl středočeské zdravotnictví pandemii covidu, ten, který stojí za obrovskými investicemi, které jsou reálně, občané to vidí v českých nebo ve středočeských nemocnicích, tak vidět se odráží se investice do budov, do přístrojového vybavení. Jak ty jsi se vlastně dostal do téhle pozice? Jaký je příběh Pavla Pavlíka? Tak primárně já jsem ekonom. Jsem soukromý podnikatel. Ke zdravotnictví jsem měl blízko asi jako většina z české populace, prostě se zdravotnictvím se potkáváme každý den. Nicméně v roce 2016 jsem se dostal do představenstva Benešovské nemocnice, krajské akciové společnosti. A my jsme vlastně trošku otočili kormidlem tenkrát, v tom roce 2016. My jsme společně s tehdejším náměstkem pro zdravotnictví Martinem Kupkou nastavili jiný směr financování. My jsme vlastně připravili půdu, protože nebudou žádné provozní dotace, takzvaně na projedení, ale že budeme dotovat pouze investice do přístrojového vybavení a do budov. Všichni si klepali na čelo, že to není možné a ono se ukázalo, že to možné je. Za ten rok, co jsem byl v Benešovské nemocnici, tak jsme nastavili směr, kterým se v podstatě, ze kterého se čerpá dodnes. Tenkrát vlastně vznikla idea rehabilitačního centra, tenkrát vznikla idea urgentního příjmu. No a pak, když vlastně jsme v roce 2020 uspěli v krajských volbách a přišli jsme společně do koalice, tak na otázku, zda bych se tomu chtěl věnovat dál, tak ta odpověď byla jednoznačná a vlastně jsem nepřemýšlel ani minutu. Netušil jsem, že covid, který se v té chvíli zdál, že je na ústupu, takže udeří daleko větší silou a všichni si pamatujeme druhou a třetí a čtvrtou vlnu covidu, kdy jsme v roce 2021 de facto museli vyhlásit stavy hromadného postižení osob a de facto jsme jeli, tak trošku bych to přirovnal možná k mešové medicíně, protože skutečně nebyl problém v tom, že bychom měli obsazená lůžka, ale neměli jsme personál. Personál se samozřejmě covidu nevyhnul. Ta nemocnost byla obrovská a ty jsi se ptal na můj příběh. Ten příběh byl právě nejsilnější v té době. Já si myslím, že bez těch lidí v nemocnicích, na záchrance, ale i v ordinacích praktických lékařů bychom to nikdy nemohli zvládnout. A asi bych tady neseděl, tak jako tady teď sedíme spolu. Nesemilo mě to a obrovský dík těm lidem, kteří v podstatě se mnou do toho šli. A znovu říkám, jsou to všichni zdravotníci ve středních Čechách. Počínaje sanitáři a konče náměstky pro lékařskou péči a řediteli nemocnic, všech nemocnic. Nevyjímaje městské, nevyjímaje soukromé nemocnice. Byl to silný příběh. No, slyším v tém hlase silné emoce, když vzpomínáš na covid a jistě jsme se mohli spolehnout na ten personál, lékařský, nelékařský. Všichni odváděli skvělou práci, ale dneska je velké téma zákoník práce a přetížení zdravotnictví, což mě vede k jistému pochopení těch zdravotníků, kteří slouží už prostě několikátou 12hodinovou směnu po sobě, že ne vždycky mají prostě ten nejličtější přístup k těm pacientům. Je to problém středočeského zdravotnictví, anebo je to obecně problém českého zdravotnictví, přetížený lékařský a nelékařský personál? No, já začnu vlastně od toho konce. Ty jsi mi docela hezky nahrál. Já to osobně cítím jako velký problém celého českého zdravotnictví, ale ono to není problém jenom naší České republiky, ale v podstatě ten problém je napříč celou střední Evropou. My jsme tady někdy v 90. letech nastavili systém vzdělávání pro nelékařský i lékařský personál jako poměrně dost striktně a poměrně dost, jako bych řekl, nadstandardně.
S tím ale samozřejmě přichází i právě ten problém v tom, že vlastně než dneska dívka, která se v 15 letech rozhodne státi se zdravotní sestrou, tak vlastně plnohodnotnou zdravotní sestrou v nemocnici je někdy ve 24-25 letech svého života. A čím pak to? je to nastaveno tím, že tak ty jsi mladý kluk, já si ještě vzpomínám, moje vrstevnice odmaturovali na střední zdravotnické škole a v podstatě mohli nastoupit na obvod, mohli nastoupit do nemocnice a jediné, co bylo, tak byla nástavba pro sálovou sestru nebo karimovou sestru, což bylo vyšší vzdělání. A dneska de facto po střední zdravotnické škole nemůže dělat veškerý výkon ta zdravotní sestra a musí si dodělávat další vzdělání, ať je to vyšší odborná škola nebo bakalářské studium nebo magisterské studium. Já neříkám, že to je celé špatně, ale myslím si, že v momentě, kdy nám v republice chybí tisíce sester a tisíce lékařů, tak možná nastal ten správný okamžik přehodnotit tuhletu situaci a tento nastavený standard. Každopádně je potřeba si ale uvědomit, že to přehodnocení nebude mít dopad zítra nebo pozítří, ale ten systém je nastaven tak, že skutečně trvá několik let. To znamená, že když dneska by se někdo rozhodl, že změní a zmírní třeba ty podmínky, já nerad používám to slovo zmírní, protože není cílem, aby ten personál byl méně erudovaný, ale cílem je, aby toho personálu bylo více, aby se mohli právě sestry prostřídat, aby se lékaři mohli prostřídat, aby nebyli unaveni, aby netáhli 3. 12 po sobě a tak dále a tak dále. Nicméně my se potýkáme ještě s jedním velkým problémem v České republice a to je, a teď do uvozovek, velkých uvozovek, je to export našeho lidského personálu. Lékař nebo velká spousta studentů dokončivší lékařské fakulty odchází do zahraničí. Samozřejmě většinou směrem na západ. A tam právě, a já to poměrně dost často říkám, protože ten příklad mám ze svého poměrně blízkého okolí, ve 32 letech spolužák mé dcery je zástupcem přednosty kliniky, má svůj vlastní operační neurochirurgický tým. No, myslím si, že v Čechách by se mu o tom jenom mohlo zdát. A v tom vidím ten problém zkostnatění vlastně našich postupů, principů v nemocnicích. Počkej, Tomáš, u sester požadujeme vysokou školu pro to, aby mohli dělat i relativně základní úkony a máme jich nedostatek. Dneska největší masa sester má 45-47 let a jakmile jich odejde do důchodu v tom důchodovém věku 5000, tak to můžeme zavřít. A je na čase zmenšit ta kritéria. Tím neříkám neposkytnout jim vzdělání, kurzy, tomu porozumím. Dneska jsem četl nějakou statistiku shodou okolností, že 1/3 doktorů, kteří ukončí lékařské vzdělání, někam odchází. Nemusí všichni odcházet do zahraničí, ale neodchází do nemocnic, dělají nějakou jinou práci, která není úplně lékařská, nebo jdou někam do distribuce lékařských zařízení a dalších věcí, protože jsou prostě dobře kvalifikovaní a dostanou se k lepšímu životnímu standardu. I když špatný životní standard hotový lékař nemá v našich nemocnicích. Jenomže tím hotovým lékařem se stane, až když už v podstatě má ten, co odešel do zahraničí, zaplacenou hypotéku. Je to přesně tak a je to o tom, že v podstatě my máme ten systém nastavený tak, že lékař po vystudování nebo medic po vystudování fakulty stává se lékařem, ale stává se lékařem, který nemá ještě takzvaně kmen, což dříve byla první atestace. Pak to je L1 doktor v té lékařské nebo medicínské hantýrce. Pak získá první atestaci L2 doktor a už se to trošičku začíná přibližovat tomu životnímu standardu. Kolik je mu let, když má L2? Já si myslím, že, a to je samozřejmě individuální, ale myslím si, že tam se dostáváme někdy právě až po 30. roku života.
Není to, že by to bylo v zákoně. A L2 to ještě pořád není samostatná práce. L2 už je částečně samostatná práce, ale například na záchrance samostatný výjezd lékaře je pro L3 lékaře. To je to nejvyšší. Takže v tomhletom já vidím ten problém ve zkostnatění toho celého systému, že nejsme jako příliš pružní, že tam trvá příliš dlouho, než lékař postoupí do lepší, vyšší kategorie. Tak dobře, máme problém, máme definici toho problému, víme, kde vzniká, tak proč nedokážeme změnit ten systém, který nás vlastně přivádí do těžkého problému, podobně jako to mají někde, kde ten lékař ve 32 letech, kdyby tady byl čerstvě L2, má vlastní tým, vlastní sál, vlastní pacienty a vlastní kariéru? No, to je otázka asi už do vyšších pater státní správy nebo samosprávy, protože tohle samozřejmě je nastaveno jednak legislativou a jednak vnitřními předpisy Ministerstva zdravotnictví a Ministerstva školství. Já vlastně celou dobu, co jsem na kraji, ale už i předtím jsem se snažil do tohohle systému nějakým způsobem proniknout a vrazit do toho takový ten klínek, aby se to začalo nějakým způsobem otvírat. Musím říct, že jsem si myslel, že to bude jednodušší a narážím neustále, a to teď není proti politikům, ale spíše proti úředníkům, narážím neustále na to, proč to nejde, nebo proč se to nemá měnit, spíš než na to, jak to změnit. A v poslední době vlastně se diskutuje změna zákoníku práce a s tím související hnutí mladých lékařů. Možná je to moment, kdy si to právě ty odpovědné osoby a ti odpovědní činitelé uvědomí a začnou přemýšlet o tom, jestli toto skutečně není ten správný čas pro změnu. Ve středních Čechách, kromě sítě nemocnic, ať už krajských, nebo soukromých, nebo městských, máme velký nedostatek praktických lékařů. Já jsem 9 let občanem na Českobrodsku a stále se mi ještě nepodařilo najít svého praktického lékaře. Jak máme vyřešit tenhle problém jako zástupci kraje a samospráv? No, tady je potřeba říct nejdřív to, že vlastně pokrytí sítě, takzvané sítě, a to nejenom praktických lékařů, ale i ambulantních specialistů, je plně v zodpovědnosti zdravotních pojišťoven. My jako krajská samospráva nebo jako krajský úřad v tom hrajeme víceméně administrativní roli, bohužel. Je to o tom, že my takzvaně vypisujeme výběrová řízení, když přijde starosta od tebe z Českého Brodu a řekne, chtěl bych mít novou ordinaci, mám tady pro ně prostory, prostě vytvořený zázemí, tak po dohodě se zdravotníma pojišťovnami Středočeský kraj vypíše takzvaně výběrové řízení, ale ty podmínky pro spolupráci se stanovují zdravotní pojišťovny a bohužel se stává velmi často, že do těch takzvaně výběrových řízení se žádný lékař nepřihlásí. Ale ještě se vrátím k tomu začátku tvé otázky, že se ti nedaří sehnat praktického lékaře. Tam ti dám jednoduchou praktickou radu, která platí pro všechny. Pokud se ti to nedaří, obrať se na svoji zdravotní pojišťovnu, protože zdravotní pojišťovna je zodpovědná za to, že ti zajistí praktického lékaře. No, to je dobrá rada pro naše spoluobčany z Středočeského kraje. Nechoďte vynadat na radnici starostovi, ale obraťte se na svou zdravotní pojišťovnu, protože tenhle systém je především na nich. Přesně tak. Přesně tak. A jenom chci říct, že to není to jenom problém Středočeského kraje. Nejsme na tom úplně nejlépe, ale samozřejmě, že jsou oblasti v České republice, zejména třeba příhraniční oblasti, kde ta situace je daleko a daleko horší. Co záchranná služba? Já jsem si všiml, jak se obrovsky zlepšila kvalita vozového parku, nakupovalo se. Taky jsou vybaveni záchranáři svými digitálními prostředky předávání těch diagnóz z terénu přímo do nemocnic, kam jedou. Jak se vlastně dneska vyvíjí záchranná služba? Pojďme se jí zeptat na spolupráci s Pražskou záchrankou a pražskými nemocnicemi.
Tak já začnu zase úplně od počátku. My jsme při našem nástupu na kraj slíbili, že obnovíme vozový park, protože tady bylo spousta vozidel záchranky, která svým nájezdem už byla zastaralá a měly na to 400-500 tisíc kilometrů, což samozřejmě i z pohledu bezpečnosti provozu nebylo úplně optimální. Nakupujeme, nebo nakupovali jsme a stále nakupujeme. V letošním roce, nebo na přelomu letošního a příštího roku by mělo být uvedeno do provozu dalších 15 nových sanitek a v příštím roce, v průběhu příštího roku dalších 15 nových sanitek. Čímž by se to stáří a ta morální zastaralost měla dostat na velmi příznivou úroveň. Spolupráce mezi záchrankami Středočeského kraje a hlavního města Prahy, já si myslím, že tam jsme se diametrálně posunuli. Ono je to o tom, že spolu komunikují na více úrovních. Spolu komunikují dispečinky, komunikují spolu manažeři obou záchranek a je řada věcí a řada akcí, které v podstatě podnikají společně. Teď se připravuje jeden společný projekt, o kterém jenom řeknu, že se připravuje, nechci zabíhat do detailů, protože tam je řada konsekvencí. A já tady musím říct, že je to dáno asi oběma personami, ať je to náš pan ředitel záchranky doktor Rusí, nebo ředitel pražské záchranky doktor Kolouch. Oni mají podobný náhled na věc a ta spolupráce funguje velmi dobře. Co se týká spolupráce s fakultními nemocnicemi v Praze, to je trošku specifická záležitost, protože jsou to nemocnice v Praze, ale nespadají pod hlavní město Praha a jsou to přímo řízené organizace Ministerstva zdravotnictví. Nicméně i tady si myslím, že došlo k velmi pozitivnímu posunu, a to právě třeba díky pražské záchrance, protože byla vyvinuta aplikace dostupnosti jednotlivých nemocnic, dostupnosti, co se týká kapacit příjmu pacientů. Takže už dneska nenastává příliš často okamžik, kdy sanitka jede s naloženým pacientem, který je v ohrožení života nebo zdraví a nejezdí po Praze a nehledá, která nemocnice ho přijme, což v minulosti se bohužel stávalo. Ale ve všech oblastech je prostor pro zlepšení, tak já myslím, že ještě nás tady kus práce čeká. No, od záchranky zpátky k nemocnicím. Jak to vypadá s investicemi v nemocnicích? Já si všímám velkého stavebního ruchu v Kolíně, v Benešově. Jaké jsou vlastně tvoje plány jako náměstka pro zdravotnictví? Co je nejpalčivější problém v těch 5 středočeských nemocnicích? Tak já si myslím, že pokud se nám podaří, a já věřím tomu, že se nám podaří dokončit ty investiční záměry, které máme a které jsou však, ty říkáš, stavební ruch, tak ono to není jenom v těch 2 nemocnicích, ale budeme všude, ve všech 5 nemocnicích, tak bychom měli být saturováni z velké části v těch potřebách nemovitostních a vybavení. A teď je potřeba se trošku zaměřit i právě, ale ono to není až teď, ale ono to běží souběžně, právě i třeba na zlepšování pracovního prostředí pro personál a jít tou cestou lidských zdrojů. Nicméně asi možná za zmínku stojí to, že až se podaří dokončit všechny ty investice, tak budeme někde na proinvestování zhruba 2 miliard korun, což není málo. Kde na to kraj bere peníze? Kraj si na to vzal úvěr z Evropské investiční banky, to znamená, že tím dlužníkem dneska je kraj, nejsou to nemocnice, nechceme zatěžovat nemocnice další dluhovou službou, ale velká spousta investic v těch nemocnicích je i z národních a nebo evropských zdrojů. Ať to byl React EU, kde nemocnice s urgentním příjmem, což je mimochodem všech našich 5 nemocnic, mělo šanci sáhnout si na 150 milionů z evropských zdrojů. Jsou to prostředky z IROPu, díky kterým se průběžně obměňuje komplement nemocnic, to přístrojové vybavení. A to je, si myslím, asi směr, kudy bychom se měli dál ubírat. Multizdrojové financování, protože není možné, a ani není myslitelné v současných podmínkách nastavení úhrad
aby nemocnice si sama byla schopna saturovat potřebu investic ze svých příjmů. Zároveň ani není dlouhodobě udržitelné, aby ty dotace poskytoval pouze majitel, v tomto případě, v našem případě Středočeský kraj, a je skutečně nezbytně nutné, a to byla jedna z prvních věcí, kterou jsem vlastně asi na první nebo na druhé poradě s řediteli nemocnic řekl a trvám na tom dodnes, je hledání zdrojů financování všech těch projektů napříč celým spektrem. Ona velká příležitost k čerpání dotací pro ty veřejnoprávní účely, které asi nemusíme se bavit jako v rámci pravolevého sporu, jestli dotace ano nebo ne, tak tohle jsou dotace na nemocnice, co je naprosto v pořádku, ale oni jsou poměrně složité. Jak to vlastně řídíte na kraji? Jsou tady nějací lidé, kteří pro nemocnice hlídají ty procesy a radí jim, nebo jak ten proces vypadá? Tak tady je to u těch nemocnic poměrně jednodušší v tom smyslu, že nemocnice jsou akciové společnosti, to znamená samostatné obchodní společnosti. Každopádně každá nemocnice má svůj tým, který vyhledává napříč všemi dotačními tituly, ale každopádně i v rámci kraje je regionální dotační kancelář a je tým lidí, který i zpracovává projekty a hlídá projekty financovatelné z IROPu. Takže ta podpora je, bych si troufl říct, taková oboustranná, to znamená, že třeba tým z nemocnice nebo management nemocnice přijde s nějakou myšlenkou a společně hledáme, zda to lze nebo nelze financovat z národních nebo evropských zdrojů. Bez té spolupráce by to asi nešlo a na druhou stranu my máme alespoň přehled o tom, jakým způsobem se vyvíjí vlastně obnova nebo obměna přístrojového vybavení a vůbec vybavení v jednotlivých nemocnicích a tam je trošku, bych řekl, ta naše koordinační úloha. V Benešovské nemocnici někdy ještě za minulého volebního období byl ten známý kybernetický útok, který nemocnici vyřadil. Jak si na tom stojí Středočeský kraj a kybernetická bezpečnost jeho nemocnic? Tak my jsme v podstatě hned od počátku, a za to tady děkuji tobě, protože jsme na tom spolupracovali, nebo spolupracujeme velmi intenzivně, převzali projekt kyberbezpečnosti nemocnic. Asi se nebudeme ani jeden z nás vyjadřovat k tomu, v jakém stavu jsme ten projekt převzali. Já to shrnu jenom možná jednoduchou větou. Vůbec nebyl utěšující a potěšující pohled na tu studii. A ty se k tomu vyjádříš pravděpodobně víc, ale takže jsme vlastně začali spolu od začátku. Dneska jsme ve stavu, kdy jednak teda všechny nemocnice se zařadily do dotačního titulu na kyberbezpečnost a vypadá to, že snad všude uspějeme. Ale to není to je vlastně B. To A je to, že máme zpracovanou studii, teď momentálně se postupuje společně ve všech 5 nemocnicích a na záchrance ve smyslu takových těch institucí architekt kybernetické bezpečnosti a zase mě asi opravíš, protože nejsem v tom úplně kovaný. Máme, pro posluchače máme koordinační roli, kterou poskytuje kraj a ty jednotlivá kyberbezpečnostní opatření si dělají nemocnice sami podle svých potřeb. A já myslím, že je docela nainvestováno. No je dost vidět, že žádnou středočeskou nemocnici... Nezakřikni to, prosím. Žádnou středočeskou nemocnici nevyřadil kybernetický útok a nezakřikneme to. Nicméně já si myslím, že se to ani nestane. Já v to budu pevně doufat. Já jsem v tomto směru velmi obezřetný a tady se budu asi řídit doporučením NÚKIBu. Nezveřejňujte nic ke kybernetické bezpečnosti. Těch potenciálních útoků je spousty. My je samozřejmě ve všech nemocnicích a ve všech zařízeních monitorujeme a zatím se nám daří a doufám, že se nám bude i do budoucna dařit odolávat. Protože to ponaučení z Benešova z přelomu roku 2019 a 2020 je určitým mementem. A shodou okolností v té samé době došlo ke kybernetickému útoku na brněnskou nemocnici. A pokud já mám dobré informace a věřím tomu, že jsou dobré informace, tak i důsledky toho kyberútoku se potýkají ještě dnes, což není určitě dobře.
Počet útoků každý rok narůstá, dneska jich je 10krát víc v těch závažných, než které byly v roce 2018 a mnohonásobně exponenciálně víc těch, které celkem bez problémů ten systém dokáže obstarat, bez toho, aniž by do něj někdo zasahoval. Nicméně poslední data od firmy Microsoft ukazují, že se množí útoky, které nelze technicky mitigovat a které jsou v podstatě ohrožující zhruba 3% těch útoků nějakým způsobem nějakou škodu může udělat. Ono je to řetězení podnětů třeba prostřednictvím umělé inteligence, předstírání, že jste někdo, sociálního inženýringu, nebudeme z toho dělat odbornou přednášku. Nicméně může se stát, že přes všechna ta opatření k nějakému průniku do té sítě dojde a středočeští odborníci minimalizují ty dopady, tak aby se to dotýkalo jenom nějaké části sítě. Tohle je základní fundament té obrany. Nicméně dojde-li k vyřazení části nemocnice, jak nastavuješ ty jako odpovědný radní případné transfery těch pacientů, kteří by tím byli dotčeni? Je proto nějaký proces? Je proto samozřejmě nastavený proces, ale tady primárně my samozřejmě víme, že k tomu může dojít, tomu, co popisuješ, ale i ty vnitřní opatření v nemocnicích jsou nastavena tak, aby nebyla ohrožena a omezena péče. Pokud dojde k omezení péče a bude nutný transfer pacientů do jiných zdravotnických zařízení, tak proto existují samozřejmě plány. Každá nemocnice ve spolupráci s námi a ve spolupráci se Středočeskou záchrankou ten plán má vypracovaný. Víme, kam, kdy a jak budeme převážet pacienty a já nebudu k tomu zveřejňovat podrobnosti, ale plány máme. Když jsme u té digitalizace, a digitalizace zdravotnictví je obrovsky důležitá, zdravotnictví musí být efektivní a hlavně musí být přátelské k pacientům. Středočeský kraj je velký a elektronické zdravotnictví bude určitě v těch regionech vzdálenějších naprosto nosným tématem. Popiš nám, co to vlastně je e-health pro středočeského náměstka pro zdravotnictví. Je to úkol, je to příležitost? Je to kombinace obojího. Já asi začnu trošku více ze široka. Já jsem nedávno měl možnost se setkat s lidmi z Dánska, kde, a to víme oba dva, Dánsko je poměrně v oblasti e-health daleko a nechci říkat, že je úplně vlajkovou lodí, ale až budeme ve středních Čechách na úrovni dánského zdravotnictví, co se týká elektronizace, tak budu velmi spokojený. Co to vlastně dělají ti Dánové? Oni umí vyšetřit člověka na dálku, nebo přibliž laikovi, co to vlastně je? Rozdělme to na více skupin. Jo? V podstatě to, co říkáš ty, vyšetření na dálku, tak to už je spíš taková ta telemedicína, která, musím říct, jestli něco bylo pozitivního na pandemii covidu, tak jedna z věcí, která přinesla pozitivum, nebo kterou to přineslo, je pozitivní, je i přesah do právě telemedicíny, i když jsme v plenkách a je to vyšetření na dálku tam, kde to lze. Je potřeba si uvědomit, že se bavíme o zdraví a bavíme se o lidském těle a že ne všechno lze vyšetřit na dálku. Nicméně druhou a pro tento okamžik asi důležitější věcí je za mě elektronizace dokumentace toho pacienta. To znamená to, a já to přiblížím asi na příkladu. Když půjdu po ulici, postihne mě srdeční příhoda, skolabuju, přijede záchranka, jsem Středočech, praktického lékaře mám v Benešově a stane se mi to tady v Praze, naloží mě pražská záchranka, odveze mě do pražské nemocnice, tak já vidím obrovský přínos v tom, že už ta záchranka bude mít přístup do databáze, kde se dostane k mým údajům a uvidí, jestli mám vysoký tlak, jestli se léčím s cholesterolem a další prostě věci.
které umožní... Třeba alergie, přesně tak, které umožní jednak té záchrance nastavit už od prvního okamžiku, od příjezdu v podstatě nastavit ten správný léčebný postup, ale samozřejmě to zjednoduší i ty následné kroky, to znamená i v tom zdravotnickém zařízení, kam budu dopraven, tak už budou vědět, že přijede Pavel Pavlík nebo Josef Novák, to je úplně jedno, s takovou a takovou anamnézou a s takovou a takovou diagnózou. A proč vlastně tohleto dělat? Jednak je ta věc zjednodušení postupu pro ta léčebná zařízení, ale každopádně, když ten postup bude od první vteřiny nastaven podle mé anamnézy, tak je obrovská šance v tom, že ta léčba celá bude jednodušší, snadnější a kratší. Takže v tomhle já vidím obrovský přísun, obrovský pozitivum pro pacienta. A to je vždycky to, co já mám na prvním místě, a to je zlepšování péče pro pacienty a komfort pacientů. A samozřejmě na druhém, možná prvním a půltém místě je komfort a práce lékařů nebo zdravotníků. Nicméně my jsme, a ty jsi to zmínil v předešlém vstupu, my jsme vlastně se dostali do stádia na záchrance, kde máme vybaveny vozidla komunikačními prostředky právě už připravenými pro přenos těchto dokumentů nebo těchto dat obousměrně. To znamená, oni si, až bude, a zase tady se nemůžeme bavit jenom o středních Čechách, to je prostě databáze, která musí být na národní úrovni, to nelze jak si jenom vyjmout. Sahnou si do databáze, protože povezou mě třeba nebo tebe, to je jedno, podle rodného čísla, a už vlastně ta záchranka na tom zařízení, který dneska máme k dispozici, bude vědět, že máš třeba alergie na penicilín a že tě nemůžou píchnout tuhle injekci, ale musí ti píchnout jinou injekci. A zároveň elektronicky odesílá informaci pro tu nemocnici, která tě bude přijímat. To znamená, že už ten tým bude připravený na to, že přijedeš ty a máš takovou a takovou anamnézu, takovou a takovou alergii. Tady je ale nezbytně nutný, aby ten systém skutečně byl masivní, aby byl trošku, bych řekl, jako brutální, aby prostě do toho systému ta data vkládala nejenom nemocnice a nejenom záchranka, ale aby je tam vkládal i tvůj praktik, tvůj očař. Oba dva nosíme brýle, takže... Používáš úžasné slovo. Já myslím, že zdravotní dokumentace sdílená na síti, samozřejmě zabezpečena. Ano. To je otázka 21. století. To, v čem by měla být vlastně vynucená, je povinnost, aby do ní zapisovali všichni, jinak to nedává smysl. Přesně tak. A teď se dostaneme do té politické roviny, jestli má mít občan obavu, že budou jeho zdravotní data a zdravotní údaje nějak zneužívaná. A jestli je takováhle potom debata vlastně společenská na místě, rozhodně je na místě, ale v porovnání s těmi přínosy, které sdílení zdravotnické dokumentace se zdravotníky přinese. Ale je tam zabezpečení. To je konstatování, které je nepřekonatelné. No a jste-li v tom stavu, kdy upadnete do bezvědomí na chodníku, tak myslím, že vám budou jako pacientům nějaké osobní údaje plně ukradené. Důležité je, aby se ten zdravotník, který přijel a řeší ten stav, mohl podívat na poslední vyšetření, zjistí, že máte problém se srdcem, zjistí, že máte tu anamnézu a nasadí tu nejefektivnější léčbu. Já si z toho dělám takový závěr, ale to už je politická diskuze. Určitě může někdo i třeba v komentářích říct, proč by to být nemělo. Já s tebou naprosto souhlasím a já bych tomu dodal možná jednu jedinou myšlenku a nebráním se tomu, ano, je to politická diskuze, ale pojďme se podívat tam, kde to funguje. My skutečně nejsme přece jako ostrov v rámci populace. Pek světa. A dobře, možná si to někteří myslí, ale víme, že to funguje a víme, že to funguje velmi dobře. A já jsem tady zmiňoval Dánsko, ale Dánsko není jediný. Jako těch států je podstatně víc. Ale a ty jsi to řekl, to, co musí být prostě nepodkročitelnou podmínkou, proto nesmí prostě se jí dát stéblo přes cestu, když to řeknu takhle, tak je samozřejmě zabezpečení těch dat.
A tady podle mého názoru je velká role státu a musí být velká role státu, protože to zabezpečení těch sdílených dat může mít každé lůžkové zdravotnické zařízení, každá nemocnice, každý poskytovatel péče má vlastně svoje zabezpečení těch dat, ale v momentě, kdy to je do toho systému jaksi puštěno, aby si do toho mohla nemocnice horní, dolní sáhnout, teď to přeháním ad absurdum, tak už tam musí být nějaký vliv, trošku si troufnu říci, národní autority na to zabezpečení. My vlastně postupujeme podle všech standardů, který jsou k tomu zatím určeny a přizpůsobujeme se, a za to zase díky tobě, protože věci spolu konzultujeme. Nicméně tady vidím ještě jako obrovský prostor pro zlepšení vlivu národních autorit. Záměrně nejmenuji. Ano, já myslím, že technické prostředky jsou, jen je potřeba trochu pohnout a přestat být tak strašně zabetonovaný v pozici, že něco nejde, protože spousta věcí se pohla tím, že přišel někdo, kdo neví, že to nejde a prostě to udělal. A já myslím, že je to téma a měli bychom, a myslím se, že i věci se do jisté míry hýbou, ale měli bychom v digitalizaci, a to je právě příklad digitalizace, velmi pohnout. Nicméně debaty okolo kvantové kryptografie a dalších, myslím, fundamentálních podmínek pro zabezpečenou výměnu dat a jejich skladování nejsou v začátcích. Ta infrastruktura se buduje a bude vybudována do jisté míry. Máme jenom malý kruček do finále. Rozhodně ale stát musí být zabrat a být ochotný investovat do digitalizace. A pro mě, musím říct celkem upřímně, je to mnohem větší priorita, má být mnohem větší priorita státu než některé další agendy, které jsou dneska především v sociální sféře. Já si prostě myslím, že dobře investovaných 10 miliard korun do úložiště dat, do státních registrů, do zabezpečené komunikace a do příležitosti pro všechny lékaře, ono se to ukázalo na e-receptu. Byl to problém, ale jenom virtuální. Potom, co se to zavedlo, všechny ty důvody se ukázaly, proč to nezavést, jako zcela virtuální a nepravdivé. A dneska nevidím lékaře, který by nevyužíval e-recept s velkým nadšením. Ty benefity, které to přineslo, jsou obrovské. A vlastně jenom někdo řekl, uděláme to, ať to stojí, co to stojí. Je to přesně tak a ono to, co jsi tady řekl, že žijeme fundamentálně v tom, že něco nejde do té doby, než přijde někdo, kdo neví, že to nejde. To je de facto historická zkušenost, která se prolíná věky trvání lidstva. A já si myslím, že bez toho, aniž by přišel někdy někdo, kdo neví, že to nejde a udělal to, tak bychom možná ještě byli v jeskyních. Ale to jsme teďko přehnali. Rozhodně si myslím, že je důležité, aby lidé nepřemýšleli o tom, proč to nejde, ale spíš o tom, jak to udělat, aby to šlo. Co vlastně můžeme očekávat v roce 2024 v krajských volbách? Budou s Pavlem Pavlíkem na kandidátce? No, ano. Budu se snažit obhájit své místo na kandidátce Občanské demokratické strany do voleb do krajského zastupitelstva. A pokud voliči rozhodnou, že to neděláme úplně špatně, tak budu samozřejmě se snažit o to obhájit svoji pozici v rezortu, který mi teď přináleží a rád bych pokračoval v práci, kterou jsme započali. Snad jsme ji nedělali nebo neděláme ji špatně. Je tady řada projektů, které budou potřebovat i delší čas pro svoji realizaci. Myslím, že z rozhovoru vyplynulo, že je tady řada vizí, které ještě jsou před námi. A samozřejmě bych byl rád, když bychom uspěli tak, abychom své rezorty obhájili
a měly vliv na činnost Středočeského kraje. Moc děkuji za rozhovor, Pavle. A moc se těším, že budeme moct spolupracovat dál na kraji a rozvíjet kraj a krajské zdravotnictví společně. No a rozhodně je na místě znova poděkovat středočeským zdravotníkům, že dělají dobrou práci. Já děkuji tobě za příjemný rozhovor a to poslední větu jsme trošku sebral, protože to poděkování jsem si schovával já, ale já to klidně zopakuju. Já děkuji všem pracovníkům ve zdravotnictví ve středních Čechách za skvělou spolupráci. Obrovská poklona před vámi. Děkuji.